Masterclass 2016. Jedu v peci z kopce dolů, s přehledem tu sjíždím horu, lipuju, čepuju a diktuju. Já ty hory prostě miluju, jo, jedu na masterclass, jedu na masterclass, jedu na masterclass. Jedu na masterclass, jedu na masterclass, jedu na masterclass, jedu na masterclass. Čau, já jsem Martin Černík a vítám vás na snowboardovém kempu Masterclass 2016. Čau, jmenuji se Matěj Novák a už 7. rok dělám tady kouče na masterclassu. Masterclass je pro začátečníky i pokročilý, i pro ty nejmladší, i pro starší, protože tady můžete zdokonalit jak v jízdě po sedovce, tak v nějakém skákání v parku, ježdění railů. Jmenuji se Diana Augustinová a koučuju na Masterclassu 2016. Každý večer máme doprovodný program, jako je Vire Coaching, kde probíráme triky natočený ten den a koukáme se, jaký rejtři dělají chyby, aby to hlavně oni viděli, a následně jsou potom besedy o lavinách anebo o voskování.